No já bych ho hodnotil jako velice dobré na playoff, vyrovnaný zápas, rozhodli šťastné góly na konci, co jsme dali za Spresoviek. Já myslím, že to ještě na druhý týden vyrovnáme a doufám, že to je vyhrajeme. Povedeme se hlavně, že musíme zlepšit hru v obraně a dneska nám to myslím, že je trošku vyšlo, ta obrana, takže myslím, že to bylo dobré. No. Ano, hej, dneska jsme ukázali, že to může být rozhodující, když budeme s hráčem a běhat, držet si každý svého hráča, že se to může ještě klidně otočit. Ale musím podotknout, že super je velmi dobrý.